Drazí přátelé, co všechno jsme už v životě viděli, co je možné vidět? Většinou jsou to události, nějaké situace, které vytvoří člověk. A ať už jsme toho osobními svědky, vidíme to na vlastní oči, anebo díky televizi díváme se na události, na zprávy z celého světa. Ty obrazy, které vidíme, nás někdy straší, rmoutí, rozčilují. Pandemie, omezení. Když vidíme rostoucí ceny elektřiny a všeho, co kupujeme, to s náma zacloumá. Je to strach, který je korunován tím největším strachem i ze smrti. V takovém prostředí onoho špatného světa, děsivého, by se řeklo, to se špatně žije. Dnešní první čtení ze zjevení svatého Jana nás také pobízí k pohledu. To, co viděl Jan, a lépe řečeno svět, jak ho vidí Bůh a dává Janovi, aby nás s tím seznámil. Také on, ta poslední kniha Bible, ta Apokalypsa, také on vidí věci, které nás moc nepotěší. V sedmi obcím vidí nedokonalost pastýřů. Ani horký, ani studený, takový vlažný, vyplivnutě z mých úst, říká Hospodin. Vidí tam pastýře, který si myslí, že má všechno, že je bohatý, a přitom je nůzný a nahý. Vidí utrpení věřících a věrných, kteří jdou na smrt. Má vidění i jakýchsi tragédií a kosmických katastrof, kdy si tam drak ohnivý pohrává svou mocí a jenom tak mimo děk ocasem smete jednu třetinu hvězd, svrhne na zem. Chystá se škodit. To je řádění, který má kosmický dopad. Ale je tam najednou v tom úryvku hned po prvním verši okamžik, který je obrovským potěšením pro nás, protože je to zlomová situace. A dost, a přestaňte, a neškoďte zemi. A neškoďte ničemu. V tom přestaňte, v tom neškoďte. To je biblický výraz oné pravdy, že zlo nemá a nikdy nebude mít poslední slovo. Bůh nezná tragédii. Tragédie to je něco, co jde do nicoty. Ale nastává po tom zlomu něco, co je zhromážděním všeho dobrého a zakotvením a umístěním do sestupujícího božího daru Nového Jeruzaléma. Skvoucí město, zářící, s pevným centrem, trůn, něco, co se nehybe. Něco, kolem čeho se můžeme vždycky s jistotou shromažďovat a kde máme svoje místo. Jeruzalém není bezlidný, lidu prázdný. Jan vidí neštětné zástupy.
zástup vyznamenaných, poznamenaných, lepší vyznamenaných, ti, kteří přicházejí ze stejného světa jako my, z velkého soužení. Přicházejí jako občané do Nového Jeruzaléma. Ta dnešní slavnost, kdy jsme zahleděni na onen obraz, ono vidění a onu jistotu, ta dnešní slavnost nás naplňuje nadějí, ale taky touhou. Rozpaluje nám touhu. Já chci získat taky takový titul. To je největší, co může člověk získat. A jak? Jak se tam oni dostali? Ta nádherná pátá kapitola Matoušova evangelia, jak jsme slyšeli v tom úryvku. Magna charta Ježíše Krista, zakladající listina Božího království, daný program, daný ideál, blahoslavenství. A ti lidé to přijali. Neřekli, to je snad jen pro apoštoly, pro vybrané, to je pro mě těžké, to je pro mě náročné. Ano, ideál vždycky je náročný. Oni to přijali jako svůj vlastní životní program. A pak je ještě druhý pilíř, a to může být 25. kapitola onoho evangelisty Matouše, klidně to můžeme slyšet i zítra, kdy je hodnocený, jak si naložil s ideálem, s programem. Aspoň něco malinko. Oni se diví, že tak malinko stačilo. Byl jsem nahý, byl jsem hladový. Pojďte požehnání mého otce. A tak myslím, že jestliže máme chuť, vy u televizních obrazovek, všichni, kdo jsme pokřtění, jestliže máme chuť přijmout evangelium, přijmout ideál za svůj program, jestliže máme ochotu něco málo udělat, tak jsme horkými kandidáty na svatost. Amen.